Ahoj kamarádi a všichni přátelé z Woodland Family. Tak jsme splnili sázku, ještě teda nesplnili, ale jdeme ji splnit. Stojíme tady přímo před šutrem, kde budeme nějakým způsobem slizat do té studené hnusné vody. Je nám už teď zima. Já jsem nemocný, takže děkuju všem přátelům, že mě to jako nechali takhle, taky jako kdyby prohrát. I když jsem neprohrál vlastně, protože jsme vyhráli oba dva, tak jsme to správně jít neměli, ale dobře. Nebudeme fňukný, že jo? Takže já mám rýmičku a děkuju, to je všechno, co jsem chtěl jenom říct. Jo, taky díky za podporu, tak si koukejte. Máme to za tebou, stalo to fakt za to, ta voda. Za tebou, ještě jednou. Máme to za mnou. Za tebou si řekl, máme to za tebou. Jo, to je z té zimy mojí blbosti. Máme to teda za sebou, bylo to fakt chladný, zimní, nebylo to vůbec příjemný, jsme celý totálně promočený. V holenkách máme asi dvě decky vody. A máme mokrý ocasy. A Ríšovi kapes ocasy. A to by taky? Ne, já ho mám sekrý. Jo, má to taky mokrý. Tak já mám mokrý jenom koneček. A je to fakt síla, vždy máme, jsme mokrý a teď se jdeme nějakým způsobem usušit a musíme vyrábět hodinky, aby jsme máme stihli odeslat, protože tady těma srandama prostě se k tomu jinak nedostaneme. Tak. Tak čus letím. Tak zase příště.